Slávisté vyhlíží další domácí ligový duel. Do Edenu v neděli přijede Baník Ostrava. Sešívaní půjdou do zápasu posilnění jistou účastí v základní skupině evropských pohárů. Ve čtvrtek uhráli v Košicích remízu s Dniprem a postoupili do play-off Evropské ligy. Především jsme strašně šťastní, že jsme to zvládli do postupu, že máme jistotu pohárového podzimu, což bylo pro všechny v klubu strašně důležitý, takže jsme opravdu rádi a myslím si, že ten výkon nebyl samozřejmě úplně ideální, ale samozřejmě učil světí prostředky, takže jsme rádi, že jsme to zvládli aspoň takhle. Je to skvělý pocit být zase v Evropě. Jsem rád, že jsem mohl i nakouknout do takového zápasu. Se mě mrzí, že jsem nedal gola, ale důležitý je tým, ukázali jsme sílu, neprohráli jsme a jsme za to všichni rádi. Baníku po čtyřech odehraných kolech patří v tabulce průběžně 11. příčka. Naposledy ale v domácím prostředí přehrál Hradec Králové 2-0. Baník je takový nevyzpětatelný, řekněme, teď v úvodu sezony. Často mění i základní rozestavení, takže se do toho budeme snažit samozřejmě trefit, aby jsme klukům předali veškeré informace, které potřebují. A samozřejmě mají velmi nadstandardní hráče směrem nahoru. Z nich je mi jeden ubyde, což je Everton, který nemůže hrát, ale teď třeba zápas s Hradcem hrál fakt výborně. Takže ten jim bude určitě chybět, ale mají tam další alternativy, které určitě budou chtít využít. Takže my se na to musíme zodpovědně připravit, protože je to další zápas, který potřebujeme zvládnout. Je to domácí zápas opět před vyprodaným stadionem, z čeho jsme fakt nadšený. Je to úžasný, jak nás lidi ženou na domácích i venkovních stadionech a moc jim za to děkujeme, protože nám přináší opravdu velkou sílu a jsme za to strašně šťastní. Matěj Jurásek má na předchozí konfrontace s Baníkem senzační vzpomínky. V uplynulé sezóně mu ve dvou utkáních nasázel 4 branky. Já nevím, já si myslím, že to je spíš taky osud, že jsem stama a že to prostě nějak jde. Vlastně ve dvou zápasech jsem dal 4 góly, tak jsem zvědavý, jestli to tady nějak zhodnotí. A budu se snažit, aby dal znovu ty 2 góly a možná i hat-trick. No tak já vlastně vzpomínám na 2 góly rád, protože v jednom zápase to byl hnedka můj první gól v lize. Takže na ten vzpomínám určitě nejlíp a vlastně hnedka ten druhý, ten byl asi takový můj nejhezčí v lize, takže ty 2 momenty asi v paměti zůstanou navždy. Jaroslav Kestl před nedělním zápasem promluvil také o zdravotním stavu Marotky. Bavíme se tady po příletu teď, vlastně z noci ze čtvrtka na pátek, takže musíme zrevidovat teď zdravotní stav toho kádru a doptat se i vlastně hráčů, kteří tady zůstávali. Z nich nevypadá, že by někdo mohl naskočit teď o víkendu, bude to spíš až v tom dalším týdnu, takže budeme čekat, samozřejmě s čím přijdou ještě zítra hráči odpoledne na trénink a podle toho se budeme rozhodovat i o sestavě. Budeme chtít určitě být čerství na ten zápas, ale samozřejmě si zachovat určitou kvalitu a určitý vazby, který na tom hřišti budou. Zápas proti Baníku Ostrava začíná v neděli v 18:00. Přímým přenosem ho vysílá O2 TV Sport. Další zajímavé informace naleznete na našich klubových kanálech. Slávisti, uvidíme se v Edenu. Opět je vyprodáno. Děkujeme.